se pojďme ponořit do krás téhle detailní repliky. Loki, záporák světa Marvelu, který si získal srdce fanoušků. Náš e-shop Chladné zbraně vám přináší naprosto fenomenální kousek, který si najde místo v srdci každého fanouška Marvel Univerza. Replika Lokiho žezla je detailní filmovou replikou o velikosti 1:1 se skutečnou bojovou formou žezla. Celé žezlo váží pak 3250 gramů a disponuje délkou 104 cm. Celá replika, kromě krystalu a prstence, jenž jej obepíná, je vyrobená z nerezové oceli N420. Celou délku rukojeti tohoto žezla zdobí ryté drážky naprosto shodné ku originálu, takže vysoká úroveň detailů je naprosto zaručená. Replika je určená pro výstavní, ale především i cosplayové účely, ale přeseknout s ní meloun, jak to s oblibou dělají promotéři zbraní, v klidu můžete. Řekněte sami, kostým Lokiho bez charakteristického žezla? Tento naprosto detailní kousek je doslova must have pro každého fanouška Lokiho a fanoušci Avengers by měli zvážit pořízení tohoto kousku na českém trhu naprosto ojedinělého. Co byste chtěli vidět na dalším videu? Zatím Chladné zbraní se s vámi loučíme.